Čauky, mňouky, lidi, zde má se dělá Ražďan. Čauky, mňouky, lidi, zonky. Teď nevím, jestli to bude vidět na tom sluníčku. Asi na sluníčku už jsem brání, nevím, co vidět. Tady je bílý bagříček. Já opravdu natáčím lidi. Zkusím tady postavit, jak aby to nesvítilo tak. Sluníčko, aby to neoslňovalo tu kameru, aby to bylo vidět. No to stejně jak asi vidět nebude. Já jdu blíž. Musím se podívat víc blízka. Tak. Ale teď to bude pěkně vidět. Ty jsou pracovníci, dělníci. A teď je bobket lidí. Nádherný bagr bobket lidí, já jsem Ražďan a natáčím pro vás toto video. Když se můžete podívat na bagr. Dobrý den. Já natáčím jenom, nevadí. Že natáčím bagr. Dobře. Bobket. Tak lidi, takže lidi, já Ražďan se sami loučím, takže lidi dávajte komentáře. Lajky, odběry. Mějte se jedni. Čus, džus, autobus, loučím se s vámi lidi a Ražďan. Čus, džus, autobus.